Dobrý den, nebo spíš ahoj bojovníci, vítejte u dalšího videa, tentokrát u úplně nový série na téma bullshity z TikToku, kde se jich fakt nazbírá úplně nejvíc. Takže jestli vás tyhle shity zajímají, rozhodně koukejte dál. OK, a hezký příklad nějakého shitu. Možná to jenom nechápu a možná to prostě funguje, když jste prsatá Asiatka. Mně moc ne. A problém je v tom, že ve chvíli, kdy tady máme ruku, slečna teda dělá to, že podebírá tou rukou, míjí, odklání a v tlaku posílá na zem. Bezva, bezva. A teď už jenom 200 000 opakování na to, aby to vypadalo trochu plynule. A ten náš problém tady je, že když to tady udělám, ještě jednou si to zkus, podebíráš vnitřkem, fajn, a odkláníš. Když to uděláš, tak si klidně pomoct druhou rukou. Výborně. Krom toho, že už jsem mu prolomil tracheu, protože ty palce budou silný dost, tak se prostě nic neděje, ale co je horší, jakmile já zjistím, že se tam nic neděje a on se o něco pokouší, tak ta druhá ruka tam nemá důvod zůstat. K tomu přičtěte to, že furt je to holka. To znamená, já budu silnější, větší. K tomu přičtěte to, že jsme v pohybu. A to škrcení na úrovni prostě zastavili, jste se, stojíte a koukáte na sebe. Prostě nedává v ničem smysl. Já jí budu tlačit dopředu, já jí budu cukat na zem, já jí budu strhávat za vlasy. A většinou celý budete dělat někde u stěny. Takže ten efekt toho tlaku proti krku se samozřejmě znásobí, protože ta hlava nemá kam ustupovat. Takže pak to bude vypadat spíš takhle, ty mě drtíš ruku, ale vlastně jdeme někam mimo ten záběr, někde spolu narážíme, nebo dokonce padáme. Ještě jednou. OK. Ne, ne a ne, jestli chcete umřít, možná prostě musíte být víc prsatá Asiatka, aby to fungovalo, já to prostě jenom nechápu. OK, tak už víme, co nedělat a co teda dělat. Je dobrý si uvědomit, že to škrcení vlastně není tak hrozný, jak vypadá, protože ve chvíli, kdy vás škrtí, tak dost možná, pokud jste podobně velký, došáhnete poměrně daleko. Všimněte si, jak velký mám rozsah těch rukou, když jsme podobně vysoký. To pro mě znamená, že dokážu trefit rukou, to pro mě znamená, že dokážu trefit do jugulární jamky, typicky dvěma prstama. Povede se mi samozřejmě probodnout mu oko. Koukejte, jak daleko můžu. To znamená, ať už budu tlačit jenom ukazovákem a tím se ho zbavím jako suverénně, i když bude výrazně větší, dokonce o dost vyšší, tak došáhnu opravdu daleko. Nebo je takový idiot, že ty ruce dokonce stáhne k sobě, aby měl ještě větší sílu a tím pádem já mám ještě větší rozsah toho, kam došáhnu. A opět můžu já tlačit do nějakého citlivějšího místa, než je ten krk, a nebo buď tam zaútočím, nebo tam tlačím, a nebo mám dokonce protitlak, že můžu pracovat s druhou rukou, tak abych ho odvedl na zem, tak abych ho dorazil. I když ho budete od sebe jenom odrážet, proto abyste získali prostor, tak samozřejmě je důležitý, co bude ten další tah, takže co chci tasit, když tam bude ta druhá fáze toho fajtu, znova do mě chce jít. Případně, nakolik to znamená, že ho chci jenom navolnit, abych se dostal do výhodnější pozice, kde můžu mlátit souvislejc, narvat ho někam na stěnu, tam ho o tu stěnu omlátit. Jasně. V tomhle smyslu fantazii se klade nemazou, fantazii se klade. Ty jo. Tak je. V tomhle smyslu fantazii se meze nekladou, ale jde o to, abyste chápali, že to prostě není jenom tak do něj píchnu a když to nevyšlo, tak jsem v háji. Já vždycky to jenom otvírá nějakou další sekvenci toho, abych měl volné ruce na zbraně, abych měl volné ruce na mlácení, abych měl volný prostor na útěk. OK? Když budeme hrát na to, že ho chci dostat na zem, tak typicky teda chytám tu hlavu, typicky tlačím do těch očí, tak, aby mi padal a já jenom musím směřovat ten pád na to, aby to pro mě bylo výhodnější, abych tady ho mohl zakleknout a dorazit. Když si to ukážem z druhé strany, chytáte, aby ta hlava neměla kam utíct, tlačíte do těch očí. A i pro trénink, když budete používat jenom svaly a ne nechty, tak se dá trénovat dost bezpečně, dost dobře, aniž by bylo velký riziko poškození. Na druhou stranu trénujte rozumně, jasně. Takže tohle je řešení za nás. Klíč je v tomhletom uvědomit si, že tam je vlastně spousta oblastí.
I kdybyste náhodou nemohli, protože jste opravdu o dost menší než on a opravdu nemáte kam došáhnout a chlap si fakt drží hodně proplý ruce a já jsem fakt hodně malinký, tak je zase dobrý si uvědomit, že za váma nic není. To znamená, když mě tady teda fakt škrtí jako idiot ve stoje, tak se dostat ven vlastně není těžký, že stačí udělat krok dozadu a jste pryč. OK? Namítnete, no ale on mě škrtí na stěně, sám jsi to říkal. Super, choďte podél stěny a máte vyřešeno. Takže pak to vypadá nějak takhle, on mě namáčkne na stěnu, já stejně navolním, ale musím jít pryč, abych ho narval, abych využil tu stěnu, abych mohl metelit pryč. To je škrcení, bez kratce. OK, možná to zase funguje na jiný polokouli a možná prostě na tohle potřebujete mít 10 generací kung fu mistrů ve své rodině předtím, aby to takhle fungovalo a možná to musí vědět ten útočník, že to tak máte. Ale problém je v tom, že chvíli, kdy teda cápek tady posouvá ten loket do strany, přetáčí tu ruku nahoru, vyvrátí, tím ten nůž vypadává, teď si uvědomí, kde je, uhne se, pošle mu tam loket, nějak tu ruku zahodí a jde asi na oběd. OK, takže problém za problémem. Bavíme se o tom, že ve chvíli, kdy chlap vás tady někde chytil, tak jenom to, že zvednete ruce, pro něj může znamenat výzvu k tomu, aby vám tu palici uříznul. Stokrát se můžeme bavit o tom, že vás na začátku stejně podříznout nechtěl a proto tam vůbec čeká. Pak asi jo, pak máte trochu prodlevy, ale jakmile on uvidí, že se o ten nůž jakkoliv chcete prát, ve smyslu chytáte ruku, tak hřeže a nemám jak zabránit. I ve smyslu tady blokuju loket, což vypadá jako biomechanika, když jde tam, ale už výrazně méně, když jde ven. Furt to ale znamená, že já ten nemám dost síly, takže zaber. Jo? I když jsem silný, i když tu ruku dokonce nakloním někam sem, tak to prostě není reálně zadržitelný. Ukážem si potom s větší silou. Druhý, i kdyby se mi tohle nakrásně povedlo, tak chytat tady tu ruku až teď není moc dobrý nápad, tím méně ji někam tady překlápět. Vždycky je riziko, že vás vezme přes ksicht. Takže abyste neměli vyteklý oko jenom protože nemáte úplně dobrou kontrolu nad nožem, zase není nic moc. V rovině 3, když se tady bude soustředit dvě ruce na jednu jeho, abych mohl zapáčit, tak úplně ignorujete druhou ruku, která vám vrazí prsty do očí, nebo zakloní hlavu. Takže ve chvíli, kdy jsem zase někde tady, tak já padám a jakmile padám, tak nůž zase pokračuje v tom, co dělat chce. No a to už vůbec nemluvím o tom, že páky typu nasadím páku na loket prostě nefungují, protože stačí tu ruku pokrčit a já prostě nemám jaký vylomit. Není to v mých silách. OK, to by muselo být prostě, hrozně by tam musel zaspat, hrozně bych musel mít skvělý úhel. Tam stačí prostě centimetr odchylky a už ta páka přestává fungovat. Což znova v kontextu, já soustředím dvě ruce na jednu jeho, znamená, že i kdyby mě druhou rukou začal jenom řezat a nic víc, tak to asi neudržím úplně dlouho. Jo? Ale znova, ta páka hlavně nefunguje. I kdyby, a už máme asi šestý, i kdyby, ta páka fungovala, ten nůž vypad, tak nějaký úklony tady stranou, abyste mu poslali ránu do trouhelníku, jsou úplně nejvíc naivní, co můžete udělat. Ty rány do trouhelníku nefungují, protože se prostě netrefíte, protože prostě přesně nevíte, kde je. Lidi jsou různě velký, různě silní, jsou v různém úhlu. Nikdo vám nezaručí, že stojí takhle hezky, aby to tam šlo jednou ranou poslat a bylo po boji. A i kdyby jo, tak se bavíme o tom, že i s vyraženým dechem ten člověk je schopný bojovat dál. Takže sázet na to, že to bude jedna rána a skolí ho a tím to skončí, to je prostě sebevražda. Zase po mně může skočit, zase mi může vrazit nechty do očí, zase se do mě může zakousnout, zase mě strhne na zem, zase mě začne škrtit, anebo jsou tam dalšího kámoše, cokoliv. Jako jestli chceš umřít, tak tudy rozhodně, jo? Ale opravdu chce to ty čínský mistry, aby v tom byla ta tradice. OK, zase řekli jsme si, co teda nedělat, těch chyby tam bylo řádově víc, ale vybrali jsme jenom tyhle na první dobrou. Co teda dělat? Hrozně záleží na motivaci toho útočníka. Takže pokud se budeme bavit o tom, že po mně chce peněženku, tak mu ji prostě dám. Ale má to svý pravidla, jak ji dát. Pokud po mně bude chtít znásilnění, tak v této pozici budu hrát, že mu jdu naproti, že vlastně chci, dokud se nedostanu do lepší pozice, kde vůbec se bránit můžu.
Ale pokud to bude situace typu únos v Mexiku, jakmile mě dostanou do dodávky, těch 5 metrů mě tam odtáhnou v nějaký takovýhle pozici, takže zase jsme potom v pohybu, není to úplně statický, tím se nám to lehce mění. Tak ale, jakmile mě dostanou do dodávky, jak mě rozřežou na orgány. Nebo tady budu teď muset jako trpět v džungli dalších 5 let, než mě někdo vymění za výkupný. Cokoliv. A to nechcete, takže v této logice je potřeba se bránit, bojovat o život. A jak to teda udělat? No základ je v tom, aby ten člověk neměl strach, že jste mu hned hrábli po noži, lek se a proto cuknul. Některý styly učí to, že byste jako měli teďka chytit tu čepel, normálně prstama ji odtáhnout od krku a udržet. Já si nemyslím, že je úplně dobrý nápad přijít o nervy v prstech a že to ani není nutný, ale je to samozřejmě způsob sebezáchovy, kdy radši přijdu o prsty než o krk. Do téhle míry asi jo, když si jako hodně nebudu jistý. Na druhou stranu není zároveň jako úplně smysluplný to dělat, když nemusíte. Bavíme se o tom, že vlastně spolupracuju, vlastně mu ťapkám po rukách jako hele kámo v klidu, ale našel jsem si lepší pozici, kde jsem schopný zablokovat ten pohyb zápěstí. Je tam určitá hrana v tom zápěstí, o kterou se můžu zachytit a na tu se snažím mířit. Tam mám větší šanci, že to udržím v tom předozadním pohybu a zároveň, že si najdu prostor, abych vůbec něco zachytil. Jakmile to se mi povede, tak mám prostor s ním něco dělat, protože jsem to aspoň zastabilizoval. No a teď zase v rámci kos systému, krk, obličej, slabiny, mířím na to, co je pro mě nejvíc dostupný. Protože tady má druhou ruku, tak pravděpodobně budu chtít mířit nahoru, protože ta ruka to bude blokovat, bude se snažit něco dělat, případně stojí tak blbě, že na ně ani došáhnout nemůžu, protože je rozdíl, jestli ho máte na pravý nebo na levý straně. Teď jsme nějak uprostřed, já si můžu vybrat v tom případě, ne, prosím tě, kámo, neblázni, dám ti, co chceš. A teď levá ruka si jede na stehno, si jede na rozkrok a mačkám kochonec. Kdyby to nestačilo, tak klepu na dveře, abych se dostal ven, zašlápnu mu nohu a vrazím mu ten nůž do břicha, do krku. Pokud jste ho dobře chytli na začátku, tak ten nůž nevyjede. Kdybyste posunuli to zápěstí, tak při každém tom dopadu ten nůž se vlastně propadá hloubějíc a hloubějíc a nejde do plný hloubky toho vpěchu. Když tam ale máte ten úchop správně, tak si můžete dovolit jít opravdu na plnou sílu jak proti němu, tak ale teoreticky i proti dalším útočníkovi, který přichází. Pak můžete odebírat, můžete přebírat, můžete otvírat, můžete zavírat a zmizet v džungli. To už je samozřejmě na výběru každého soudruha. To, co je tady důležitý, je to, že jste dobře začali tu situaci. Takže jakmile jste ho chytli, tak máte přece jenom víc času, aby když mě teď chce uříznout palici do toho, tak jsem vůbec mohl bojovat. Minimalizoval jsem ty ztráty, že se opravdu bude se mnou prát, že opravdu bude řezat. Tlačím ty ramena dopředu, snažím se ho chytat, neignoruju to, že má druhou ruku, která mi vrazí břichnou později. Ale dalo mi to nějaký prostor se vyzápasit ven. Na to už není jednoduchá směrnice, protože se může hejbat různě a vy musíte trénovat na různý pohyb, různou reakci, ale ten základ je stejný. Já se snažím uklidnit ho, navolnit a ve správný moment ho trefit tak, aby ani nestihl bojovat. V tu chvíli mám velkou šanci, že se vůbec dostanu ven. Pokud by nestál na mém levém boku, to znamená, že můj zadek cítí, že vpravo je cesta ven, ale naopak stál by na mém pravém boku, takže zase zadek cítí, že dozadu může doleva, tak je o něco lepší, když chytáte levou rukou a tu si stáhnete na rameno, abyste se k němu jenom přetočili čelem, mohli ho odřezat, mohli jste střílet. V kontextu přebírání to pak bude znamenat spíš neblázni, v klidu, 1, 2, 3, 4, 5. Když umíš, je to umění. OK, možná je to mnou, možná jsem prostě jenom rasista na malý lidi. Ne, jde o to, že ta logika je, jako jak to může fungovat. Jak přesně prostě dáte úder ze Street Fightera a vy chlap odlít prostě přesně 2 metry daleko, ještě vám tam nechal nohy. Já nevím, tyjo. Takže jsme v pozici, kdy ten chlap nějakým způsobem je na mě, já mu tam pošlu ránu do žeber, pak ho ze sebe schodím druhou rukou, ještě tam tu druhou ruku nechám a v ten správný moment mu zalomím koleno a tím ho dopáčím. Vyzkoušíme.
Tak jo, takže kde nám vzniká problém? Problém jedna je, že mlátit někoho do žeber ve chvíli, kdy vás škrtí, není úplně hyper nápad. Ne, že bych se nesnažil. Jo? On tam nebude stát, on tam nebude čekat, on mi tu hlavu veme a začne mi ji vorazovat, omlacovat o zem, vrazí mi prsty do očí a nějaký tlapkání se tady prostě nekoná. Takže už jen proto to prostě nefunguje. I kdyby nakrásně, jo, a ten člověk byl úplný dement a tímhle tím se mi nějak povedlo vyosit, pravděpodobně u toho používám i pánev, aby ho vyhodil ze sedla, tak tou levou rukou ho teď prostě nemůžu odhazovat. Jakmile ty zůstaneš sedět, já vlastně nemám dost cíle na to, aby se tady něco takového stalo. Opět, prostě není to Street Fighter a já nemám 1000 generací čínských mistrů před sebou, abych ho prostě poslal sílou svých prdů anebo či jako daleko od sebe. To je můj problém. Hold you tady. Každopádně, jakmile jsme někde tady, ty rány odsaď, ať budou jakýkoliv, skončí tak maximálně tím, že mě přestane škrtit, pokud vůbec, a začne mě řezat von. Když jste měli vteřinku na reakci a propásli jste ji právě tím, že tu ránu dáváte na úplně nesmyslný místo. Zahazování nedává smysl a i kdyby se to povedlo, nějakým zázrakem, tak teď nevěřím tomu, že jste schopný v letu chytit tu nohu. I kdyby jo, celý seriál se má jmenovat i kdyby, tak ho teď zalomím, abych ho teď přetáhl, ale on nemá důvod tam zůstat ležet, dotočí se na páne a já vlastně dál pokračuju a jsme jako ve horší pozici, než jsme byli předtím. To není výhra. Prosím, ne, ne a ne. OK, takže zase ukázali jsme si, jak to nedělat, jak to teda dělat. Jakmile budete v té pozici, když mě někdo škrtí, tak opět je to podobný, jako když jsme předváděli video na stojíme a máme tohle holčičí škrtzení ve stoje. Takže zase jde o to, jak jsme proti sobě velký, jak on je silný. Když budeme podobně velký, tak já došáhnu zhruba takhle daleko tím prstem. To znamená, já bych měl ještě k dispozici prostě o jednu hlavu, o jednu dílku víc, než bych nedošáhl na oči. Takže jakmile jsme někde tady, jak já mám docela slušný rozsah toho tlaku do oka a tím získám to prvotní navolnění. On mě pak nebude držet tak silně, ať už by mě držel za hadry, za vlasy, nebo mě u toho škrtil. A já se potřebuji zbavit toho uvolnění na startu, typicky u toho chytat ruce, typicky navolňovat spodek, pršek, vyhazovat ze sedla a co nejdřív přejít do tahu, vstávám a mizím. Zase cílem není jenom ho ze sebe setřást, překlopit a zůstat na něm klečet a dořezat ho, jednak ne pěstmama, druhak ne, protože přiběhne jeho kámoš a skopne mě z něj. Stává se. Jo, jsme nějaký barový rvačce a podobně. Blbý. Pokud bychom vycházeli z toho, že jsem na to moc malinká, protože jsem prostě malá holka, nebo dítě, cokoliv, tak můžu mít problém s tím došáhnout, protože prostě on udrží ty pracky natažený, je velký, je silný a prostě nejsem dost daleko. V takovém případě ho budu muset nejdřív vyhodit ze sedla, typicky chytám ruce, vyvolňuju. A buď se stane přesně tohle, on nechce spadnout na rypák a proto si tam dá ruce, tím se uvolnil. Já zase mám stejný profil jako předtím, mlátím kopu, abych potom mohl se dostat do bezpečí, vstávat a mizet. No a nebo se to nestane, protože má víc zvládlý boj na zemi, málo kdo má. Ale když už má, tak se udrží na kolenou, udrží se na té jedné pozici. Já ho z toho sedla nevyhodím, ale aspoň jsem se dostal dost blízko k té hlavě. Znova chytám, tlačím, domlátím, vršek, spodek a hlavně mizím pryč. Možná teď tasím, možná utíkám. Ve zkratce tudy, jasně, že to chce trénovat, jasně, že nestačí se na to kouknout na videu, už je mi to jasný. Pro mě nejde tam habaděj a je potřeba zkoušet, když on trochu čeká, co se bude dít, nakolik vám to dovolí tenhle ten pohyb. Ale je takový základní, pěkný, univerzální, jednoduchý a funguje poměrně a rychle na naučitelnost. Ale ten trénink to jednoznačně chce, šupejte na trénink. OK, co říct závěrem, díky za pozornost, snad se vám video líbilo. Nezapomeňte lajkovat, šerovat, ocenit tím naši tvorbu a to, že to děláme hlavně pro vás. A jestli máte nějaký podobný videa a jestli nám je linknete pod video do komentů a jestli to bude opravdový bullshit, tak my se vám na něj podíváme. Mějte super, díky za pozornost, trénujte líp, čau.